Vidíte tady ty auta? To je kategorie, kterou nejvíc miluju. Ostrý malý hodheče. Nevycválaný, nevychovaný. Musíte drtit, abyste z nich dostali maximum. Jasně, je mi jasný, co chcete říct, že se ty auta mění. A přesně to žlutý je ukázkou té největší proměny. Atmosférický Clio RS bylo vyloženě etalonem téhle třídy, ale teď tady máme nový Peugeot 208 GTI. Peugeot dlouho neudělal zábavný auto. Za mnou stojí domácí Fabia RS, která se snaží bejt o to, aby byla ostrá. No a zároveň takový modrý malý auto, to je jediný a poslední atmosférický auto na trhu, atmosférický hot hatch, Suzuki Swift Sport. No a my tady teď v bělý na našem testovacím areálu budeme hledat nejlepšího malýho hot hatche na okresky. Já doufám, že mi Suzuki Swift neudělá ostudu. Tak je. No, ta převodovka občas si dělá, co chce, když se dostanete na tu hranu, tak dělá neplechu, že si podřazuje sama, nebo naopak zase, když se vám začnou protáčet ty kola, tak si přezadí sama, ale vidíte, že i to auto dokáže být přetáčivý, což je vcelku příjemný, i přesto, že nemáte, že není možnost tady vypínatelný stabilizace, tak to auto krásně jde do směšu a dá se rozhodit. No, teď třeba zase, to je přesně ono. Přidáte plyn, jinak samozřejmě, jakmile se začne jezdit hodně rychle, tak je znát už ten problém v tom, ten volant je hodně rychle, je malý odpor od kol. Člověk by cítil, no to vypadá na první pohled, že ale asi nejlepší ze všeho je tady ten podvozek. Peugeot už hodně dlouho neudělal opravdu dobrý auto, který by člověka bavilo, ale tohle, do tohohle já vkládám hodně velký naděje, že by to mohlo být dobrý, protože už jsem s ním jezdil, už jsem měl možnost ho srovnat i s Fiestou ST a popravdě, i přesto, že má na první pohled měkčí charakter toho podvozku, tak je ale důležitý, že to auto přitom se mírně zhoupne, ale nemá měkký silem bloky, to znamená drží, je jistý, což je na tom strašně příjemný a vynikající, je strašně stabilní na brzdách a ty brzdy jsou hodně ostrý, to se mi na tom líbí, člověk se do nich opravdu může opřít. Má samozřejmě manuální převodovku. A to je taky výhoda, že si člověk může diktovat tu jízdu a může si to jet podle toho, jak chce. A no. Trošku víc se hrne po předku než třeba Fabie, tam ten zadek trošku víc ustřeloval, ale zas, no, chtě to znát, ale takhle zevnitř mi Clio připadá nejdramatičtější. Ten zvuk je... O, zadek ujíždí. Na okruhu to starý porazilo, uvidíme tady, kdy jsme na klasický okresce. No. Tak musím přiznat, že ten zadek docela nadějně ujíždí. Velmi dobrý jsou i ty brzdy. Pádla jsou dobře umístěný. Nejsou na volantu, ale na... No, ty fady, tak jako... Říkal jsem, že Clio bude problém. Ten motor mně přijde, že tolik nezatahuje, jak bych si představoval. Na to, že to je, no... Řekl bych, že ten motor zatím z těch aut, co jsem jel, tak mi přišlo, že měl nejslabší odjezd ze zatáčky. Ale třeba co dělá ten zadek, to je fantastický. Tak poslední na řadě je Suzuki, do kterého vkládám trošku naději, protože je to tady náš jediný, ale zároveň celkově na trhu poslední zástupce těch klasických atmosférických motorů. Je to takový to, samozřejmě to auto je menší než ostatní tady. Má atmosférický motor, má manuální 6-stupňovou převodovku, je lehoučký,
To auto je ze všech tady nejlehčí a má takovej ten, takovou tu atmosféru toho těch malých ostrých hot hatchů, takovou tu, opravdu to auto je neposedný, nevycválaný a no, krásně i slajduje, ale musí s tím člověk hodně pracovat a nemá samozřejmě výkon, má 136 koní. Mě trošku na něm vadí to, že má strašně sklopený dolů sedák, to znamená, člověk se tam nemůže o to opřít pořádně, ale boky zase držejí strašně dobře a ten výkon, no, prostě to je, tady do kopce to oproti těm turbomotorům nejede. A jsme u konce našeho hledání nejlepšího ostrýho hodeče. Tady máme auta srovnaný podle toho, jaký zajeli čas na našem okruhu v Bělý, od nejpomalejšího k nejrychlejšímu, ale neznamená to, že Suzuki Swift je nejhorší. Naopak, Suzuki Swift obstál. Zjistili jsme, že je skvěle použitelný pro každodenní ježdění, má 5 dveří, má, když složíte sedačky, dost velký kufr, je nejúspornější, tady po tom ježdění má spotřebu 6,5 litru a zároveň je taky nejlevnější. Nedáte za něj víc než 380 tisíc korun. Je při jízdě příjemně tuhej a v té rychlé jízdě máte pocit, že tam je ta opravdu hodhečová atmosféra. Bohužel na poslední místo tady musíme dát naší domácí zelenou Fabii RS, která se snaží být ostrým autem, ale bohužel není. Problém je, že je příliš vysoká, úzká, je to na ní poznat při té jízdě, je měkká, opírá se o to levé kolo, ale zároveň je hodně nedotáčivá. I když to z interiéru tak nevypadalo, tak opravdu na brzdách převodovka si dělá to, co chce. To znamená, ten čas neodpovídá tomu, co to auto má. To Suzuki, kdyby měl stejný motor, tak je podstatně rychlejší než Fabie. Zároveň nám tady trošičku vadí ten klasický škodovácký nudný interiér, který je ale na druhou stranu kvalitní. Ale problém je, že v kombinaci s tím vším je docela Fabie dost drahá. Stojí víc než 500 tisíc korun. Takže Fabie je bohužel tady na posledním místě, ale na druhou stranu ani přesto není špatným autem. No a teď tady máme poslední dva, Renault Clio RS a Peugeot 208 GTI. No problém je, že to skončilo s tradiční francouzskou plechtou. Obě auta tady zajeli na okruhu v Bělý úplně stejný čas. Byly stejně rychlí a pro mě je to nejtěžší rozhodování, který jsem kdy dělal. Já jsem na Clio RS na Slovakia Ringu nadával, nelíbilo se mi a porazilo ho předchůdce s atmosférickým motorem. Teď mě překvapivě podstatně víc bavilo. Klouzal tomu zadek v zatáčkách, bylo to docela zajímavé nařízení, bylo nejhlučnější, ale na druhou stranu mně přišlo, že ten motor, který má 200 koní stejně jako Peugeot, tolik nezrychloval ze zatáček. Ale nám jde taky o komplet toho auta, o celek, takový, jaký je. Problém u Clia je spotřeba. Ať se snažíte jezdit pomalu, rychle, nikdy se nedostanete pod 8 litrů. I když jedete opravdu pomalu, 90 až 110 po dálnici, tak se dostanete minimálně na 8,5 litru. Běžně jezdí 9, 10 litrů. Pozitivní jsou brzdy, pozitivní je ten hravý zadek, který je, a pozitivní je i docela řízení. Takže v globálu to auto není úplně špatný, ale je zároveň nejdražší, takže vítězem prostě není. Naším novým hrdinou je Peugeot 208 GTI. To auto funguje fantasticky, ono je o trošku měkčí, ale přesto je extrémně jistý v těch zatáčkách. Trošičku slabší jsou brzdy, kdyby to mělo brzdy Clia, tak by to bylo úplně dokonalý auto, ale to auto je hezký, to auto je kvalitní vevnitř, to auto jede, má atmosféru hot hatche, to znamená je neklidný, musíte se s tím prát. Na to auto je vynikající komplet a navíc stojí dobrý peníze, dá se s ním jezdit i pod 8 litrů a prostě navíc má rychlý pruhy. A rychlý pruhy znamenají co? Že jsou prostě nejrychlejší. Takže naším vítězem je Peugeot 208 GTI.